Ace of Base na frekvenci 1, Rubete s Rudou, dneska je 1. dětská října, nový měsíc, 12.25 a vy víte, co se stalo v pátek na státní svátek, jak dokonce pan prezident pak řekl, je to, vypovídá to o tom stavu naší společnosti a byl to politický a hlavně politování hodný čin. Mě to strašně mrzí a hlavně mě mrzí, jak vůbec, že se to stalo, je to strašné, kurde, svět se nám zase chláme, zase jsme, kurde, za ty švejky, zase to video, kurde, bude mít 4 miliony na YouTube, je to strašné, ale bacha, my víme, kaj nastala chyba, jo, a já tu mám důkaz, děcka, já tu mám důkaz, bo už v té slavné písničce, jo, v té slavné písničce, kurde, od té Whitney Houston, jak tam Kevin Costner zasahoval, tam to všecko, děcka, už bylo, takže teď si to poslechněte, kurde, volume doprava a Vašku, držím ti palce. Procházím dávem. Užívám si slavu. Chrochtám si blahem. Všetci mě zdraví a placají po ramenou. Najednou magor má bouchačku. Cvak. A ještě jednou cvak. Jo, sedm. No, sedm. Cvak. Bolí to jak svině. Ano. Jak svině. Svinutá. Kurde, to bolí. To bolí. Jako v jadře bolest. Ochranka chrape, jak chlasta v knajpě. Hajek taky v říti. Jsem v tom, sám jak kul v plotě. A střelec bere čapa v davu. Jo. To bolí. Kurde, to bolí. No, já jsem těm klukům říkal, vezmu si tu vestu. A oni, že není potřeba. Pane prezidente, není potřeba. A tady to máte.